V tomto slíbeném videu si ukážeme, jak jsem si opískoval svoji hliníkovou lebku, kterou jsem vyráběl v minulém videu. Použil jsem jednu z nejlevnějších pískovacích pistolí z obchodu AliExpress, kterou můžete vidět v pozadí záběru, a napojil jsem ji na svůj kompresor. A teď se díváte na výrobu velmi primitivního ochranného boxu, pro který jsem použil části mikrovlnek, které jsem měl z minulých projektů. Postupoval jsem velmi primitivně, protože mě opravdu zajímalo, jestli je tohle cesta, jestli ta pistole bude nějak fungovat, takže teďka tady zkouším, z jakého materiálu bych udělal kryt, abych přesně viděl, a zároveň, aby ho nebyla moc velká škoda, když se zničí. Nakonec jsem použil velkou plexisklovou desku, která už je celkem poškrábaná a škaredá, a rozhodl jsem se z ní vyříznout čtverec odpovídajících rozměrů. A opravdu jsem se nesnažil o nějakou vysokou estetickou kvalitu, ale pouze o to, aby to nějak fungovalo, abych přesto trošku viděl a aby to bránilo aspoň část písku dostat se ven z boxu. Teď jsem si plexisklo upnul ke stolu, zatížil starou autobaterii a rozhodl jsem se ho uříznout flexou. Ta flexa to teda spíš utavuje než řeže. Každopádně nějakým způsobem to funguje, a i když je z toho extrémní smrad, tak je to asi nejrychlejší způsob, jak to plexisklo uříznout. A používám na to úplně obyčejný kotouč na kov, s tím, že jeden mám vyhrazený pro tyto účely, který takto systematicky ničím, a ty ostatní používám k tomu, čemu jsou určené. Viděli jste, že i když je to časozběr, tak to šlo extrémně rychle. Tak je to téměř přesné, pro moje účely je prostě ideální. A takže já teďka ještě vezmu moji oblíbenou duct tape, která je hlavní částí tohoto projektu, a utěsním rohy. Tady už tedy připravuju pistoli, do které si sypu naprosto obyčejný žlutý písek, on by tam asi patřil nějaký speciální. Pro ty pistole prodávané v Česku se prodává takový speciální černý. Každopádně vyzkoušíme, jak to bude fungovat. A teďka jsem se přivedl stlačený vzduch a pokusím se ji napojit. A tady už si na kousku odpadu, to znamená na mém nálítku, zkouším, co to hliníkem udělá a jestli si troufnu použít na samotnou lebku. Zjistil jsem, že spotřeba vzduchu není tak velká, jak jsem myslel, a kompresor s 50 litrovým vzdušníkem mě to úplně v pohodě utáhne, ovšem spotřeba písku je naprosto enormní, písek je úplně všude a pořád se musí dosypávat. A teď už je tedy čas pro samotnou lebku, takže já jsem kameru přitiskl na plexisklo, abyste to viděli aspoň trošku zblízka. A tady už vidíme, jak lebku pískuju. Lebka okamžitě matní a bělá a za mě to vypadá zatím docela dobře. Vidíme, jak se písek od lebky odráží a jak plní krabici. Možná jste si všimli, že do plechu jsem neudělal žádné otvory, a využívám toho, že přesahuje přes stůl a strkám tam ruce spodem. No tak věřte nebo ne, ale právě tímto otvorem mě utekla spousta písku. Takže přibližně v tento okamžik jsem pochopil, proč ty ostatní autoři dělají tak strašně složitě a proč to nedělají tak jednoduše jako já. Proč na tu směs písku a stlačeného vzduchu se nemůžete dívat jako na písek a musíte se na to dívat jako na plyn, který si vždycky cestu najde. Takže opravdu je potřeba hermeticky ho uzavřít a dát tam takové rukavice jak ostatní youtubeři. A tady už se snažím o druhý pokus o pískování. A to ten, že bych si chtěl udělat nějaký pískový mlýn, ve kterém by se lebka převalovala a to by ji postupně opískoval. Takže jsem si vzal starý ventilátor z auta, který jsem vyměnil, protože se v autě choval nějak takto. No a protože nejsem schopný vyměnit ložiska, tak jsem si řekl, že mě nebude vůbec vadit, když ten starý motor zničím. A tak jsem vnitřek ventilátoru vylepil duct tapou a rozhodl jsem se tam nasypat písek a dát tam malou lebku. Ventilátor má bohužel ukotvení řídele uprostřed a tím pádem můžu využít jen polovinu jeho objemu. Tak opět platí, že písek si vždycky nějakou cestu najde, úplně jedno, jak to zalepíte. A tady už se snažím nastavit hodné napětí a proud, aby se lebka kutálela a aby bylo odření pískem co největší. A jenom taková drobnost ke zdroji. Tenhle zdroj ještě nemám, ten jste ještě neviděli. Tak a už z logiky věci, že tento motor je z ventilátoru, tak je dělaný na maximální otáčky a nepříliš velký točivý moment a já tady potřebuji úplně pravý opak. Takže se mě osvědčilo to mít asi na 1,2 V a opravdu na minimální otáčky a občas to ještě trošku rukou přibrzdit. Je to opravdu extrémní laborování a možná by bylo nejlepší tam dát nějaký jednoduchý časovač, který by to vždycky na minutu vypl a pak zase na minutu zapl a tím pádem by vždycky tu lebku donutil se přetáčet. Protože to jsem tak slyšel, tak tam byl obrovský problém, že ta lebka se nekutálela a že se tam možná jen přesypával písek. A na motoru je úbytek asi 5 W a takže by mu vůbec nevadilo, kdyby se zasekl a zůstal zaseknutý v jedné poloze, protože tento výkon nemá šanci ohřát natolik, aby se tam stala nějaká nebezpečná situace. Takhle jsem to nechal čistého času asi 12 hodin točit a můžeme se podívat na výsledek. Takže tady mám takto opískovanou lebku, na kterou se podíváme podrobněji. Můžete vidět, že vypadá docela dobře a v podstatě bych to přirovnal k tomu, jako kdybyste měli nějaké hliníkové nádobí do myčky, třeba nějaký Ešus nebo tak, tak to pak vypadá velmi podobně. Já jsem teda doufal, že ten písek bude trošku agresivnější a bude schopný zbrousit i nějaké větší nerovnosti a nedokonalosti. Ovšem v těch očnících můžete vidět, že tam pořád zůstaly nějaké nečistoty větší. Ale to samozřejmě může být jenom špatnou volbou písku. Že když by dal třeba nějaký hrubší, který by tam měl větší zrna, tak ty zrna by nabrali větší rychlost, měli větší energii, ale tím pádem by to vymolili víc. Každopádně vypadá to jak matnější děláš bíle a moje segra řekla, že to vypadá, kdyby to bylo odlité z betonu. Já jsem nečekal trošku víc, čekal jsem, že to bude trošku hezčí. Každopádně tento výsledek mi přijde podobný, jako když jsem část lepky se snažil čistit elektrolýzou. Tak a teďka už si rozřízneme míchačku a podíváme se, jak dopadla druhá lepka. Zůstalo tam překvapivě hodně písku na to, kolik se ho vysypalo během míchání. A tady už vidíme trošku část lepky. Použil jsem tu lepku, která nemá obličej, nebo která se povedla tak nějak divně. A trošku to z ní něco udělalo. Je taková trošku lesklejší, než byla předtím. Každopádně ten rozdíl není tak výrazný, jak jsem čekal. Takže já si myslím, že kdybych pořádně vychytal otáčky, aby se tam co nejvíce sebe mlátilo, a aby se ta lepka chovala tak, jak má, to znamená, aby tam nějak přeskakovala, přepadávala, napadávala na písek a tím pádem se víc odírala, takže by to dopadlo opravdu dobře a že tohle je poměrně dobrá cesta. Každopádně v tomto provedení primitivním, které mě nestálo ani korunu, nebo nějakých řekněme 5 korun za tu pásku, tak to dopadlo docela slušně. Teď se ještě společně podíváme na mou pískovací pistoli z AliExpressu, kterou si trošku víc představíme. Stála přibližně 300 korun, čemuž odpovídá kvalita. Je to opravdu takový levný čínský plastový výrobek, každopádně účel splnila. Špička bohužel není keramická, ale z nějakého hliníku, takže se asi brzo vydře, každopádně zatím funguje. To, co mě ovšem hodně mrzelo, tak bylo, že jsem si musel koupit novou koncovku, protože jak která tam byla, tak nebyla kompatibilní s mým kompresorem. Takže já jsem musel zajít do Bauhausu a koupit jsem za 45 korun jinou koncovku, která se dá na můj kompresor nacvaknout a drží tam bez problému. Jinak co se týče kompatibility závitu, tak nebyl problém ani u nás najít koncovku, která by tam pasovala. A závit jsem samozřejmě utěsnil asi 10 vrstvami teflonové pásky, protože při pouhém našroubování to unikalo. A další věc, na kterou se tato pistole ukázala velmi užitečná, tak bylo pískování skla. Já jsem se rozhodl svojí mamce vyrobit dárek na míru, a tak jsem si stál z internetu Silhouette Barzoe, tu jsem si vytiskl na samolepící papír, nalepil na skleničku a následně jsem tuto skleničku opískoval. Tím pádem sklenička je matná a na omak drsná, a v místě, kde byla nalepena samolepka, tak je průhledná. Mně se to nepodařilo moc vyfotit, ale myslím si, že to vypadá docela dobře. A každopádně záměr se povedl. Takže já si budu v této oblasti nějak dál pokračovat, a to samozřejmě uvidíte v dalších videích.